Čau, já jsem Smeky a svítám už dalšího videa na mém kanále. Dneska tady máme video, kde si možná ukážeme všechny moje postavičky, ještě nevím, jak to pojmu. Nicméně první, co bych chtěl říct, možná můžete slyšet, že ten zvuk je asi lepší. A je to proto, protože jsem konečně pořídil ten mikrofon, konečně jsem na vás dal a mohl jsem investovat ty penízky ze spolupráce. Chtěl jsem něco, co by bylo dobrý poměr cena výkon, zase nechtěl jsem do toho investovat nějak úplně extrémně hodně, protože zase buďme k sobě upřímní, na to, co dělám a to, že natáčím Shakea, tak nepotřebuji mikrofon za třeba 5000, jo, takže za stolik ne, ale i tak jsem něco do toho vrazil. A doufám, že to je i slyšet, že se to projeví na tom videu a že se vám to bude lépe sledovat a že vás ty videa budou bavit ještě o to víc. No, to je asi tak hlavní, takže určitě budu moc rád, když se k tomu vyjádříte dole v komentářích, jestli teda je to lepší a tak no. Jako mám z toho radost, je to super, protože je to po x letech, co mám nějaký mikrofon. Vlastně celou dobu, co natáčím na YouTube, tak paradoxně mi k tomu stačilo vždycky webkamera a zvuk z mobilu. A nebo teď webkamera a zvuk z notebooku, jo, takže vlastně doteď jsem neměl žádný mikrofon. A nějak to fungovalo. Takže myslím si, že tady by byl jakýkoliv mikrofon určitě lepší, než to, co bylo předtím. Takže myslím si, že tam ten rozdíl bude. A i když třeba ne zas tak velký, ale já doufám, že tam je jako velký rozdíl od toho, co bylo, tak doufám, že minimálně na to bude nějaká pozitivní odezva a reakce a že konečně bude aspoň vidět, že ty peníze aspoň trochu vracím do toho natáčení. Ano, takže děkuju moc za vaši podporu, bez vás by to nebylo, docela to tady okecávám už dlouho a jo, budu moc rád, když dáte palec nahoru na tohle videa, taky budu moc rád, když dáte odběr. A blížíme se k 1800 odběratelům, jo, což je skvělý úplně, děkuju moc. A uděláme si za tuto hranici soutěž o houbičky, ale jak jsem říkal, bude to trošku speciální, protože mám připravenou takovou více interaktivní formu, která tady podle mě ještě co se týče soutěže nebyla, takže si myslím, že by to mohlo být zajímavé a že by vás to mohlo bavit. Tak jo, teď už se vrhneme na to video, jsem na TV2 a to je z toho důvodu, že vám chci ukázat náš cech, protože Tatr se postará o to, abychom byli konečně full a hlavně o to, aby byli všichni aktivní, takže konečně máme, řekl bych, docela našláplej cech na té fúzi dvojce a máme 931 rytířů, co jsme nikdy neměli a také máme plně aktivní cech, což jsme také nikdy neměli, což to jsou dva docela podstatné rozdíly. A můžeme si ukázat, co tady máme za hráče. Máme tady docela dost lidí přes level 500. Tady Kubis, 511, OK. No, doufám, že ty hráči začnou, že budou klikat pořád aktivně. Máme tady dost levelů přes level 400, koukám. A hlavně dost lidí, co mají přes 20 rytířů, což je paráda. Samozřejmě je tady i Hellraiser, což je týpeček z cechu Jezdci mroku, což byl druhý cech na právě TV2, takže ten se s námi spojil, což je paráda. A není to čistě český cech, máme tady i cizí lidi, právě myslím ten Hellraiser je Polák, jo, Polák. No, takže asi tak, ale je to paráda, chtěl jsem vám to ukázat, že máme plný cech. Mám z toho radost, Tatrovi moc děkuju, že to takhle zvládl. Ukázal se opět jako perfektní vůdce. A jenom díky němu máme takto super cech, protože já bych to úplně nezvládl zrealizovat. Jinak, co taky chci říct, možná už o tom víte, ve hře to ještě oficiálně ohlášeno nebylo, ale pokud sledujete třeba ShakesAndFidget na Instagramu, tak byste mohli vědět, že tento pátek bude legendární podzemí, legendární dungeon. Což je super. To je pecka. Takže určitě pokud budete kupovat houbičky, tak nezapomeňte na můj kód, který máte tady nade mnou a díky němu pak můžu něco vracet do toho
do toho tvoření videí, jako třeba teď, tak koupit toho mikrofonu. Chtěl bych určitě bych v budoucnu chtěl koupit i lepší osvětlení, protože na té webce vypadám, jak vypadám. A není to úplně ideální. Není to úplně ideální, ale to se nedá nic dělat. Tak, ještě jsem tady nic nepoklikal. My v podzemí šanci úplně nemáme. To jako je jasný. Jo, tady tak něco nezdolám. Co splachování? Nemáme? Nemáme. Máme 53 eurů. Což je docela dobrý. Jsem zvědavý, kolik mi budou padat už legendární itemy. Aspoň 860 by mohly padat, to by se mi líbilo. A chci určitě protočit full epic. A hitnul jsem konečně 80 000 síly, což jsem neměl. A teď chci dát výdrž na 70 000 a pak pojedu asi sílu na 100k. A pak bych dal výdrž na 85. Na 85 bych dal výdrž. A to by tak zatím stačilo, myslím si, že i tak mi to zabere dost dlouho, myslím si, že to možná budu dělat do konce roku, ale tak nevadí. Další informace je, že jsem přestal hrát EU5. Chtěl jsem tu postavu i smazat, protože mě to prostě na té postavě nebavilo, na té EU5 s tím asasinem. Úplně jsem to dobře nerozehrál, za prvý, za druhý, ten asasin mě moc nechyt, prostě mi to nepřijde moc zábavný. A za třetí, ani nevím, už asi dva důvody stačí. No ale chtěl jsem tu postavu smazat, ale bohužel mi to nějak nejde. Takže se asi budu muset smířit s tím, že ji tady budu mít zatím a budu to muset nějak vymyslet. Tak teď jsme na mým Battlemagovi, kde jsem včera hitnul level 250, což je krásný. Máme tady nějakou poštu, pevný pupíček. Jsi tu spokojen, chlapa? Yes, kámo, jsem tady úplně v pohodě. Úplně v pohodičce. Nemám tady jako sebe menší problém, takže pokud koukáš na video, kámo, tak úplně v pohodě, já ti to ještě odepíšu mimo video a tak no. Teda já mám dneska fakt dobrou náladu, protože cítím, že tohle posune zase trošku ten náš kanál, že ten zvuk konečně bude lepší a že to třeba přiláká víc diváků, protože ruku na srdce, dost lidí třeba na moje videa nekoukalo kvůli tomu zvuku, jo, že třeba by si řekli, jako, že to je docela v pohodě, že jim třeba můžu být sympatický, doufám, ale že prostě kvůli tomu zvuku se na to nedalo třeba koukat, což jako plně respektuju a chápu, tak doufám, že třeba teď změní ty lidi názor a začnou ty videa sledovat pravidelně. To by mi udělalo radost neskutečně. A můj takový cíl letos by bylo hitnout těch 2000 odběratelů, těch 2000 fanoušků. Byl by to krásný milník a já myslím, že na to máme, že bychom to mohli zvládnout, ale čeká nás ještě poměrně velká a daleká cesta, protože bychom museli fakt zabrat. Muselo by nám denně přibývat docela dost odběratelů, protože ten rok se docela krátí, možná se to nezdá, ale vlastně už je září skoro pryč, a pak už máme jenom říjen, listopad a prosinec, 3 měsíce. No a nám chybí ještě asi 220 odběratelů, 216, tuším, 216 odběratelů, což znamená, že to by chtělo aspoň takový, jo, teď to viděli třema, no, přes 60 odběratelů za měsíc. Takže dva denně, dva odběry denně. To jako nezdí zase tak nereálně, to bychom mohli zvládnout, co myslíte? Je to čistě na vás, jako já se budu snažit pro vás tvořit co nejvíce kontentu. Teď ty videa nevychází každý den, ale teď jak už mám docela vysoký levely a všude to mám vysekaný, ty podzemka, tak není moc co vytvořit, ale třeba dneska je to spíš takový kecací video a já si to hrozně užívám. Já si to hrozně užívám, doufám, že by taky. Pozadí se toho nic moc neděje, to je mi jasný. Možná to pro vás úplně nebude, co se týče toho gameplaye nějak zásadní, ale může vám to třeba zlepšit dneska náladu den, pustit si to do pozadí jako podcast. Vlastně teď už můžu dělat podcast, když mám mikrofon. No jo. Nevím, ještě jsem si nějak ani nehrál s tím nastavením, zatím takhle, když jsem si to zkoušel, tak mi to přišlo v pohodě. Takže jsem si říkal, že to prostě zkusím rovnou natvrdo jako video
A pokud budou nějaké připomínky k tomu, tak se pokusím nějak ještě pohrabat v tom nastavení toho mikrofonu, v nějakém třeba, i že se ho tady jinak dám. Mám na něj i to rameno, teď to tady vypadá tak, jako to tady nikdy nevypadalo a já si připadám hrozně profi. Já si hrozně připadám, jak kdybych byl v nějakém studiu. Tak a OK, sundáme tady pár věží, vidíte, že to docela padá. Padla nám zbraň na Kunigundu, takže tu bychom jí mohli nandat. Ukaž. 622, 652, OK, to je rozdíl. To je rozdíl, to můžeme tady vyndat ten drhokam. Parádička, krása, no. No a hlavně díky tomu mikrofonu bych mohl konečně začít dělat i jiný content. Tím nemyslím, že bych točil něco jiného než Shakea. Ale napadlo mě, že bych mohl dělat shorty ze Shakea. Shorty ze Shakea plus bych chtěl dělat shorty s nějakými zajímavostmi. Protože ty shorty můžou dost pomoct vám zvednout čísla. Nevím, jestli úplně na videích, co jsem takhle viděl, tak na těch videích mají to lidi v podstatě stejně čísel, ale ty shorty zase mají větší dosah, je to podobný jako na TikToku a stane se potom, že třeba vás začnou lidi víc odebírat. Jo, a co bych chtěl teda udělat, když už dneska je to takový hodně kecací, tak chci určitě obnovit a udělat a fakt dodržet znovu tu 100 klikovou challenge a udělat z toho teda 30 shortů, 100 kliků měsíc, každý den, 100 kliků po dobu 30 dní bych chtěl udělat, ale má to jeden háček, chci to vydávat, začít až za prvý. Začnu to dělat, tu challenge, ale hlavně až ji dokončím, jo? Abych měl fakt těch 30 dní natočených a pak už to jenom vydával, protože nechci se dostat do té situace, že bych to dělal každý den a hned ten den to ještě vydal a že by se mi stalo, že třeba ten druhý den prostě bych to nestíhal, nebo tak, jo, jako, nejde o to, že bych to nestihl natočit, to bych musel stihnout natočit, ale že bych to nestihl třeba nějak poeditovat a ještě ten den vydat, protože na to občas člověk prostě čas nemá. Takže prostě to udělám asi tak, tu challenge, že prostě celý měsíc tomu věnuju, že to natočím, pak si to třeba během týdne nějak zedituju, ty shorty a pak to začnu den po dní vydávat. Jo, takhle mi to přijde asi nejlogičtější. Uvidíme, kdy se k tomu dostanu, jestli to bude ještě letos. Doufám, že jo, ale uvidíme. Jak jsem 150, což je docela pěkný. Když odjedu touhu, tak jsem i kolem pozice 100 a jako docela tady držím s těmi lidmi krok. Tady máme někoho zrovna, co má věci na hospodu. Hele, bubuza, ta by se nám hodila do alba. Ale to si troufnu říct, že tenhle týpeček nás porazí. A po druhý už by nemusel. Mohl. OK, tak ještě je potředí. Má jako o hodně víc hlavního statu, ale no, paráda, padl. To album musíme trošku naklikat. To jako, s tím musíme trošku pohnout. Ale, hele. Co jsem to tady viděl? Kdo to tady měl? No, 4 itemy do alba, no tak toho musíme roztřískat, ale nemá šance, já jsem tank jak blázen. 18 milionů na 6,5 milionu mága, to je docela randál, no. Tak jo, já bych to tady asi dneska ukončil, pěkně jsem si pokecal s váma. Jak říkám, budu moc rád za zpětnou vazbu na toto video. Já jsem se to mega užil, budu se těšit u dalšího videa. Asi ještě jedno video před legendárním podzemím vyjde. Takže budu se na vás těšit. Na závěr bych chtěl ještě poděkovat všem členům, protože i díky členství jsem si mohl toto dovolit. A děkuju vám tedy moc. Děkuju moc Daskimu, děkuju moc Garetusovi, Michaelovi, Michalovi Pokornýmu, Gamerovi SK a také Danielovi Abeovi. Děkuju moc, moc si to vážím, pokud i vy ostatní byste se chtěli přijat k členství, určitě teď jsem tady bouchl do tiskárny. Určitě neváhejte a podívejte se na tlačítko připojit se. No a já se budu těšit u dalšího videa. Přeji vám všem hodně štěstí, zdaru, mějte se krásně a zatím čus. Haha.